Už 21 let trvá tradice pořádání běhu městy v Čechách. Za tímto nápadem stojí Ital Carlo Capalbo. Dokazuje to i sobotní 6. ročník Matony půlmaratonu v Ústí nad Labem. Podle organizátorů je na takovém závodu důležitá myšlenka rekreačního pohybu, který dostane alespoň část lidí od pohodlného sezení u televizí do ulic měst. Já myslím, je dobrý pro zdraví, pro karita, je pro společnost. Je dobrá věc, já myslím. Ústecký kraj je jedním z těch, kteří maraton napříč krajským městem podporují. Počet účastníků závodu rok od roku stoupá. Čísla byla dávno vyprodána, takže zájemců bylo asi hodně víc, než je kapacita trati. Jako první se v ulicích Ústí nad Labem ukázali jezdci na trojkolkách v českém poháru v handbajku. Závod na deštivé trati vyhrál Miroslav Šulc. Jeho výkon i čas ovlivnil kluský povrch i prudší zatáčky. To kolo je obutý na galuskách, klouže to, musí se opatrně jezdit. A pocity z vítězství? Jako vždycky dobrý. V půl druhé se na trať vydali stovky rodičů s dětmi na DM rodinný běh. Tady bylo vidět, že si všichni běh užívají a hlavní je zážitek ze společného pohybu. Přesně ve 3 hodiny začal hlavní závod na 21 km a 97,5 metru. S jasnou převahou od prvních metrů na trati dominovali afričtí běžci z Keni, Etiopie a Tanzánie. Půlmaraton v Ústí nad Labem vyhrál Barcelius Kipiego z Keni, který překonal rekord trati. Jeho čas byl přesně 59 minut a 15 sekund. Mezi ženami vyhrála Peres Jepchichir, také z Keni. Prvním českým běžcem v cíli byl Jiří Homoláč. Ten byl hrdý na svůj finish. Na závěru jsem měl víc cíl, tak už jsem poslední 3 kilometry začal zvedat, protože nás zezad nebezpečně dobíhal Milan. Ale nakonec se mě podařilo uhájit. První Češka v cíli Ivana Sekyrová byla se svým výkonem také spokojená a deštivé počasí jí nevadilo. Já tohle počasí vlastně mám hrozně ráda, a protože u nás v Sokolově tam běháme jako kontrať a já kdykoliv jsem se na ní vydala, tak vždycky strašně lilo. Organizátoři Matony půlmaratonu mají po 21 letech připravené překvapení. Příští rok se během léta nebo na podzim totiž pravděpodobně přihlásí miliontý účastník v dějinách těchto závodů.